Rádi bychom vám v řadě několika Reels představili dvě značky, které momentálně zastupujeme. Značku Little Green a Pen and Paper. Těm, kteří ještě nemají naše vzorníky, bychom rádi postupně ukázali možnosti několika vzorníků, které u nás lze zakoupit nebo do kterých lze na našem showroomu nahlédnout. V našem prvním videu si představíme dva typy vzorníků značek Little Green i Pen and Paper. Tyto vzorníky zasíláme po celém Česku a Slovensku úplně zdarma. Pojďte se s námi podívat na první z nich. Vzorníky Little Green. Ty fungují tak, že si vyberete odstín buď to z jednoho nebo z druhého vzorníčku. Liší se pouze v tom, jak jsou v nich barvy seřazeny. V menším vzorníku již vidíte předvybrané kombinace barev, takzvané barevné škály, kde můžete vidět jeden vyškálovaný odstín pigmentu doplněný o dva kontrasty. Ve větším vzorníčku pak máme i ukázku veškerých finishů, takže budete mít jasnou představu o tom, jak vypadá barva matná, polomatná nebo třeba lesklá. Vzorníky jsou uspůsobeny tak, aby je bylo možné složit a přiložit ke stěně či nábytku. Rovnou tedy hezky uvidíte, jak bude daná barva vypadat v prostoru, například na stěně. Nově tady máme značku Pen and Paper, jejichž barvy mají tu barevnici trošičku jinou, ale to je právě ten důvod, proč jsou tyto barvy skvělým doplňkem k barvám Little Green. Kvalita a výroba barev ale zůstává ve stejných rukách a u stejné firmy, u Little Greenu. V tomto vzorníku můžeme opět vidět ukázku finishů a opět si o tento vzorník zdarma můžete zažádat na našich webových stránkách. Výhodou těchto barev je to, že existují i v menším balení, tedy 750 ml, a většina z těchto barev již nepotřebuje žádný podklad. Barvy jsou tedy ideální pro menší projekty a pro natírání nábytku. V dalších videích si postupně představíme i jiné možnosti vzorníků, které jsou u nás k zakoupení a které jsou ideálním doplňkem do kabelky pro všechny architekty a designéry. Máte se na co těšit.